Takže Milo Gaher svůj stroj Ford Fiesta s obsahem motoru 2000 kubických centimetrů a výkonem 220 koní nastartoval. Necháme ho maličko zahřát, protože přeci jenom ten motor potřebuje, aby mohl jet v těch optimálních podmínkách. Studený motor moc a moc trpí a jak jsme říkali, on to prostě není vůbec levná záležitost, není to nic takového, že bychom dnes tady vyndali motor, tady sebrali jiný, dali ho zpátky, to opravdu ne. Takže Milo Gaher nechá maličko zahřát svůj stroj Ford Fiesta s obsahem motoru 2000 kubických centimetrů, výkonem 220 koní. Jo. Jsem se řekl, že mě zavřou do klece. Vážení diváci, opravdu nic neponechávejte náhodě, hlavně si hlídejte svoje děti. Opravdu si hlídejte svoje děti, protože ono takové auto nelze zastavit na kousíčku. I když tedy Milo Gaher určitě nepojede ostrou jízdu, pojede takovou tu rozumnou. V každém případě buďte opatrní na sebe, na své děti. Teraz Marek došel benzín. Tak, má se zavřeli do keca, jede. Přeci jenom pozor. Já jsem říkal, že to mám svoje auto, to by se bylo vyhybej. Takže opravdu, vážení přátelé, teď chviličku buďte moc a moc opatrní. Jo, nám tady teď právě předvádí jízdu 2litrového Fordu Fiesta s výkonem 220 koní. Jo, tak Milo už se otrkal, už to začíná přituhovat. Už si tady už šáhne ten kluci, vy tam vzadu buďte hodně opatrní, nechoďte se pitka, koukejte se pozdálí radši. Jak jsem ji říkal, jsou to stisněné podmínky.
Závodů, které se jezdí v Žarnovici a v Pardubicích. Já vás znovu prosím, buďte velice opatrní. Ukázněnost, aby se nic nestalo, protože by to nestálo za to. Důležité je to, že Běloga Herna tady předvádí svůj stroj Ford Fiesta 220 koní.